Buďte pozorní, dámy a pánové, teda u druhé části ze hry Lands of Pain. A dneska jsme teda pokračovali dál, takže my jsme byli tady, jsme skončili v tom baráku, kde jsme chtěli jakoby najít pomoc. Teda, protože jsme viděli, že se svítí, že tak nás napadlo, že bychom mohli zkusit požádat o pomoc, protože jsme se ocitli, jsme se, že prostě úplně nikde ve vězení, jsme se ocitli úplně, měli jsme takový krásný letní den, že měli jsme na chatu, předpokládám, že to byla naše chata. No a tam jsme se chvilku šli pro vodu, že jo, rozdělali si ohýnek, no a najednou viděli jsme obří kouli, vstoupili jsme do ní a jenom jsme byli uzamčený. No a teď jsme utekli, že jo, no a takže jako, musíme zjistit co a jak a tak, no. Nic jsme tady nic jako jsme nenašli, zjistili jsme jenom, že tady jako vesi dlouho nikdo nebyl, protože tady vidíme, že jo, tak ten barák není úplně bohu jak. Jako dobrý, no, nicméně teď zkusím jít takhle nahoru po žebříku, jestli to půjde vůbec, nevím. Ne, nepůjde, aha, počkej, jo, to mi, řekneš mi co k tomu, jo. Jo, takhle, jasný, no, že je rozbitý, že bychom to nezvládli. A co tady ještě, tady mi ještě něco nabízelo, počkej, co to tam bylo? Rocket, něco, ne, počkej, broken, jo, broken, aha. Gliders broken too, jo, tady jasný. Tady je ta druhá část, no. Takže buď bychom se měli dostat tím, že bychom to nějak opravili, ale se tam vůbec dostat nemusíme, jo, to je otázka, jo. Nicméně dobrý, ale zkusíme jít sem to. A jasně, zavřeno. There is no way open it. Takže musíme se vrátit asi zpět ven. No počkej, hleda, tady zkuste ještě něco najít, jo, to je otázka, teďka si nejsem jist, ale jako nevím, jestli mi to k ničemu bude, no, se dostat nahoru. Telefon, jasně, ten... No, jasný, ten nic nevytočím, že jo, což by bylo divné, kdyby to se to podařilo vytočit. No, každopádně, ještě tady je něco to, ne, asi náhle, dobrý, jak na to picháme, půjdem ven. A máme tady možnost jít teda mrknout se třeba dál po cestě, no taky tady jeskyně, jo. Já se ještě mrknu tadyhle za barák, jestli, no, tady nějaký dvířka, ale. Jasně, to je všechno zavřený, to je všechno zavřený, předpokládám, takže tady ani nemám možná cenu tady chodit, tady jsou taky, to je okenice, ale. Jakože taková divná další dvířka, no prostě jako takový vesnický baráček, ale počkej, se dá jít tadyhle. A já nevím, jestli sem chci jít, to mě tady asi nikam nezavede, ne, tady bude jako konec scenérie, ne, že tady prostě moc nic neudáme, já nevím, jestli chci to vidět takhle divně. No každopádně, mohli jsme jít prostě na výběr, když se vrátíme zpět, tak můžeme jít do jeskyně, což nevím, jestli je dobrý nápad. Ale zase aspoň začneme trošku horor, ne? Zatím jsme se ještě úplně nesetkali s nějakými hororovými, jakoby pořádnými věcmi. Tam bychom třeba mohli potkat nějaký konečně nějaký ktulháky, tyhle nějaký pořádný lovecraftovský stvoření, netvory. A nebo jít tady dál po cestě, no. Teda nevím, jako kam nás to zavede, jo? Fakt vůbec nemám šajnýř, takže... A nebo můžu jít tam, jako kam, to by se taky nechalo jít, no? To mi zavede... Jo, tam asi nic to dál nepovede, jo? Jasný, to prostě zavede... To zavede prostě k té, no, asi ke skále. Jasný, to myslím, že takhle omezení budeme, no, ale tak já nevím. Já bych celkem to svádí do té jeskyně, ale zase na druhou stranu jako nechci se úplně posrat, no, co si budem. Je zase tady po půl třetí, to jo, tak nevím, bych tady moc neřval, no, vyzkoušíme to, ale... I'm not going there, this pinch black, jasně, jakože, aby tam nechodilo, že tam je moc tma, ale tam ani nemůžu jít, aha, takže tak. A kdybych si našel lampion, tak bych tam jít mohl, že jo, asi. Ale kde se ženul lampion, že? Tady v baráku, jako tady je svícen, ale ten se zít nedá, s tím se nedá nic, takže no, pícháme na tohle, já budem to zdržovat, půjdeme teda po cestě, jo, půjdeme prostě dál po cestě a uvidíme, co na nás tahle hra přichystá. Nicméně podařilo se mi sehnat pokračování, tady k té hře, je to tady tím demo, má to být až další rok, myslím, že plná hra. Tak až to dohrajeme, tak se na to podíváme, jo. Já jsem to tady tak stáhnul, říkal jsem si, proč kurně ne, že jo, podívat se na pokračování. Když nevím, no uvidíme, no, zkrátka a takhle. Hele, další stavení, výborný. Tak musím tady jako porozdínout se tady kolem, aby tady nikdo nebyl náhodou. Z ním to vypadá relativně klidně, jo, jako ta hudba nenaznačuje nějaký klid, jo, rozhodně je to už takový temnější než ze začátku, ale zatím tady jako by žádný stvoření, nic takového nebylo. Takže zatím můžeme být relativně klidní, jestli mi tady bude něco nahánět, jo, i v tom lese, no, tak to potěž prdel, jo, to teda... It's locked, tady všechno zavřený a... Obávám se, že to tak bude nadále, co? Tady jsou nějaký zbořeniny, nějaký hrad možná, či co, jako pozůstatky. Zdá se, počkej. Jak se skrčím? Jo, takhle. Dobře, já jsem zapomněl, že C-čkem, dobrý. Jsem to chvilku nehrál, tak jsem trošku mimo, omlouvám se převelice. No, ruiny, no, jasně, ruiny, ale
jakože tady mi asi nic úplně... Ty vole, u toho paře, stěl jsem si, že nějaký krajčí nějaký netvor, naštěstí ne. Tady mi tomu asi nic neřekne, že jo, takže můžu asi fungovat dál, předpokládám, že jako... tu nic nebude. Ta hudba teďka trošku jako zesílila, je to takový... Nebo to bylo spíš jen takovej... Kurva, ty, ale ty paře si mě celkem rozčilu, jo, ty fakt prostě úplně v té mlze vypadá to fakt, kdyby tam někdo byl, ty, to není úplně pěkný. To není vůbec pěkný, no nicméně tak jo, jdem sem. Bojím, nevím, co se tady na nás... Ale, kurva, na. A vypadalo celkem jako slušný monstrum. Jak nějaký třeba troll, či něco takovýho. A já tam nechci. Tak jdem na to, no, já vůbec fakt nevím, co mi teď má očekávat, jestli ty pomůj fakt na háničky, ty vole, to se z toho poseru určitě zas. To klad, ten jako je v klidu relativně, ale... No, ještě nevím, jo, ještě nebudem nic říkat, ale... Možná to nic nebylo, možná to bylo tak jako na vystrašenou, že jo, ale třeba nic nebude. Každopádně další chaloupka, tam se taky možná svítí, tam v dálce. Dobrý, no, já si neřeju, půjdeme tak sem nahoru, tak z plezíru, protože můžu a radši si chci neřeju prostudovat podmínky, než vlezu do toho baráku. A zdá se, že snad v klidu, takže ok, jdeme dovnitř, jdeme do toho sídla, tady zase rozsvícené ovšem. Aha, nejdeme. Všechno zavřené, jasný. Všechno zavřený. Pomoc mi tady žádná neto, nehrozí, že jo, protože prostě si musím si dostat pocit sám, no. Mě by třeba zajímalo, jestli ta postava hlavní ví třeba, jakoby kde asi tak orientačně můžu bejt. Protože jako, nás to zničuje, oj, ukládání, jo, bude tady něco. Teď tady tolik, vole, zbořenin, osídlení všeho a úplně hovno z toho. Je zase nějaký ruiny teda, no, ovšem to není úplně osídlený. Co tady pípalo? No ale kurva, jako... Trošičku jsem takový... No tak ale, ptáčci, to mi nedělejte. Co tady je? Kamínek mokrý. Aha. Já doufám, že to nic nepřehlínu, doufám, že to prostě takhle je, že prostě pokračujeme, fungujeme. A nic tady nemusím jako nějak sbírat, abych nerad tady něco zapomněl, no. Ale ty vole, to je nějaký hustý ten les, já na to píchám, já jdu radši po cestě, já si tady jako nevím, no, nechce mi úplně štrádovat tady do lesa. Tam jdem zatím každopádně za tím dalším světlem. Další obydlení, doufám, že už tady něco konečně bude, jakože... Nemusel tady být žádná lékačka či něco takového, ale jakože nějaká pomoc by se hodila, nebo něco aspoň. Bych měl třeba nějakou zbraní, ty vole, čím se můžu bránit. Tamhle to je ještě co, já nevím, jestli k tomu mám jít, ale já si rychle podívám, co tady to je, to je nějaká... Jo, to je zase tady, ta věc tady to je. A svícen tady je. Kamže to vede? Ruins. Ale tady jsou všude ruiny, ty vole. Tady jsou jako všude ruiny, takže to je jako... No ale já zkusím tady k tomu bungru. No bungru, nevím, prostě kam jít tomu... No, víte k čemu? Jakoby asi bungru, dalo by se říct, jako, že tady jako vojenský prostor je asi možná trochu, nevím. Ale tady by se dalo něco najít, tady je takový menší smeťáček. Tady něco vybufetit, třeba nějakou zbraň, nějakou tyčinku, vole. Ale jo, počkej! No jasný! Žebřík! No super! Máme celý žebřík, to se hodí, to se můžeme vrátit zpět, že, k tomu baráku. To je dobrý nápad, ale když už jsem tady, tak se samozřejmě musím podívat, prostě nedá mi to, musíme se sem mrknout. Jen doufám, že mi to nebude stát životek, kokutek. No jo, krev a kurva, už to tady začne asi, co? Až se budu vracet, tak to bez tak něco vypukne. Já se musím radši furt dojet dozadu, protože, nevím, no, každopádně... Řekneš mi k tomu něco? Řekneš mi, že to je krev? Nebo neřekneš mi, že to je krev. That's not lucky to not be rare. Is there from only one person strange having survived. Jasný, něco, že prostě to ano. To je jedno. Já tak asi možná vím, co se tam psalo, nevím, jestli to je něčemu důležitý, nicméně... Asi se teda navrátíme. Samozřejmě, mohl bych pokračovat dál, ale já nevím, jestli to chci, jo. Já právě nevím, ale když máme ten žebřík a to byl vlastně náš úkol, jakovej, že jo. Dostat se na tu půdu. Takže než zkusíme na tu půdu, ale...
nějaký tušení, že tady bude už něco, no, když se vracíme zase zpět. Je zase otázkou, jestli si třeba... Co tam zase publikává, tyjo, to je z toho... To je z toho domku? No to je zase něco novýho, ty vole. Měl být jako z toho domku, ale ten nesvítí tady nahoře. Jo, tam je lampa, jasně. Dobrý, no zkusíme se dostat prostě každopádně, protože já jsem ještě přemýšlel, jestli třeba není patřeba ten žebřík třeba nebyl potřeba, jako kdybychom šli tam k těm ruinám, že jo. Tam by nás to třeba hodilo, kdybychom tam šli poprvně, že by nám to pak hodilo, ať se seberem žebřík. Ale tak zajdeme zpět, když už vím, že... Víme, že jsme tam budeme potřebovat žebřík, že jo, tak tam prostě zajdu. Když nevím, přijde mi to možná zbytečný, nevím, třeba tam jdu dobrý věci, fakt nevím, ale otázek je hodně, odpovědí žádný. Teď za chvilku, takže tak. Zase to světlo publikává, no. Divím se, že tady mi nešel, jo, nebo něco, protože to je prostě úplně, to by bylo, ale aspoň, že to není klišé, no, že tohle bych přesně očekával, no. To je vlastně dobře jednu stranu. Na druhou je to takový, že jakoby furt ještě nevím, s kým budu mít tu čest, víš jak, jako, že jsem takovej furt nesvůj, no, jako, že nevím vůbec co a jak. Jestli to bude čistě jenom lekačky, nebo tady bude i naháněčky, to by mě fakt jeblo. Dobře, nicméně můžeme položit, tak, položíme ten, je takhle, aha, dobrý, můžeme položit teda to a jdem tam, no. Jo. Oj! Kurva, co, počkej, dnes k tomu tak blízko. No, to začíná pěkně, to začíná hodně pěkně. To je nějaký tyhle rituál, či co? Oh my god, what's up in here? What could have done somewhere? Something that's fresh, destroy organs. Jasně, jasně. Hm? Aj, ale tady k Tulhu, už ho vidím. Nicméně tady si můžu vzít, určitě si budu moct vzít jednu z těch světýlek, ne, nebo ne? Teda světýlek, víte co myslím. Svíček. No a tamhle každopádně něco je, jasně, jestli že budeš tak prozlínu books, tak co mi k tomu řekneš? No jasně, books. Ezoterik, no jasně, jak jinak, no. Jo, Dark Rituals and Monsters, no jo, tak jako, to by, ještě by to by tady nebylo. The candle still can happen it long, jo jasně, že to dlouho ne to. Ale mohlo bych si ji vzít, ne? Nemohlo. Jo, to byl jak page, no. The code used the road to the book in somewhere never. No, přeskočíme to, doufám, že to nebude nic důležitýho. Tak, a teď se pak něco je. It's horrible creature, that's real. Co? Jaký zvuk? Spíš zní, že mi jenom buší srdce, ne, jinak. No, jako teďka to možná začne, no. Teďka to možná začne, že jsem tady objevil tehle sto. Dvířka zavřená, jasně. Svícen vzít nemohu. Co tady pak dělám? To jako tohle jsme tady chtěli objevit, jo, nic víc. Nic víc, jo, jenom jsme chtěli objevit tenhle stotok a nazdar čau, jo. No dobře, no, tak jo, tak asi jdeme. Jdem dolů. Tak. A už se něco stane? Halo? Oj, no. Kurva. No. Ten se pěkně proletěl, chlapec. Teď se možná i proletím já, viď? Ty vole, já ne. Mohl by u sebe něco mít, že? To ten je zasraný, fuj. Našli jsme klíč každopádně. Pokud se nemýlím, tak by to mohlo být tam u těm dveřím. Což by bylo dobrý, abych nemusel jít kolem tej jeskyně. Nerad bych tam šel, když se tam teďka něco stalo. Takže furt nevím. Ne, tak nic. To je jedno, tady těch dveří je tři prdele, že? Takže můžeme zkoumat všude možně. Ty můžeme zkusit třeba i teď z té dveře, že jo. To taky zavřené, dobře no. Tak zkusíme jít tamhle asi. Ještě bych mohl možná zkusit takhle ty dvířka, to je tady to vlastně, jsme zkoušeli teďka, ne? To byly vlastně oni, ne? Asi. Nevadí. Zkusíme to teda, jít sem to. Ne, ok. Tak jo, takže to možná bude víc od tam toho, no, toho tunelu.
Doufám, že tady nic na mě nebude číhat. Ne. Klidu? Jo? Já jsem hodný, jo? Já jsem si chtěl udělat tyho výlet tak na svoji chatičku a nemohl jsem, protože jsem byl přikažen. Přikazali jste mi moji návštěvu. Wrong key, jasně. Špatný klíček, to se dalo očekávat, jen tak zkouším, když tu nemadu, že jo, víte jak. No, ale jako, kurva, jako na druhou stranu bych možná už i rád poznal, s kým mám tu čest a s kým budu mít tu čest. Ale na druhou stranu, takhle, na jednu stranu a na druhou stranu bych zas úplně nepotřeboval, no, aby se něco dělo. Aby to bylo takovýhle jako, že jenom v napětí, atmosférka dobrý, trošku jako vyposraný, ale to jest vše. Prostě tak, no. Já se zase musím, počkej, no nic, dobrý. Vypadalo, že tam je nějaký ten kostel, ale co by tady dělal kostel, že? Aha, jasně. Takže to nefunguje. A co tady? Tady vlastně... Tady nebyly žádný dveře, že jo? Takže tady sejdem a jdem teda tam, no. Byl asi od toho, předpokládám, no. Od toho tunelu. Nebo jakoby, no. Dalo by se říci. Ale hudba je líbezná, no. Jako je ambientek, jako temnej. Kurva, co to bylo? to znělo hodně, hodně jako, že blízko mě, jo, takže... Dělám trošku bobky, jo, omlouvám se převelice, že tady trošku jako se budu otáčet jak vocas, ale prostě... To kurva hororovka, hraju to celkem v slušnou dobu. Ve tmě samozřejmě, tak víte jak, no, atmosférka jako na horor dělaná. A prostě nejhorší je, že já tu hru absolutně neznám, víte jak, nevím vůbec, co tady očekávat a prostě pak jsem z toho daleko víc připosranej, no, logicky, že jo. Je to byl vlastně takový zvuk jako jen tak, tak pojď. Ah, je to ono. No do prdele. No do prdele. Tady to bude asi masakr, co? Můžu zavřít ty dveře, já bych radši zavřel ty dveře, no. Jasně, zavřeno, jak je zavřeno. A kde dobrý, aspoň máme jasnou cestu. Je všude krev, bože můj. Cože old later, ale oj. Jo, jasně. Jenže to mi dává teďka impuls k tomu, abych šel do té jeskyně, já to fakt nechci jít. Blood is translating travels of stairs. Aha, nevím úplně, ale jedno. It's locked, to je dobře, tam dolů bych nechtěl jít taky. Nebych nechtěl jít nikam, já už bych to nejradši vypnul. Což teda brzy to zase utnu, protože mi to chvilku tady zabralo už, no asi. Tak jo, tak jdem se navrátit, no. To tak vyzkouším, kdyby náhodou. Jo, počkej, aha, aha. Co tady bylo to smál, tady něco bylo, jo jasně, smalký. Takže buď od tohohle, nebo od tohohle, anebo dole, takže fakt půjdem dolů, jo, my fakt půjdem dolů. My fakt půjdem dolů, no tak to potěž zadek, no. No jo, ne, já tam nechci jít. Ty pra, už tady hnedka úplně na prd. Už jen ten začátek už mi stačí, abych tam nechtěl jít prostě. Kurva. No jasně, růžek tady je, vole. Co je co? Labritation Grease? You called useful? Kurde, já teď mám trošku absenci angličtiny, je trošku špatný, když mám, no, protože vím úplně hovno, co se tady furt... No ty vole, vidíte to? Ty vole, taková dlouhá ulice, to je vždycky prostě v hororech úplně ideální místo pro nějakou slušnou lékačku. No jasně, to jsem potřeboval takovýhle obraz zamlžit, že jo? Nemohu zamlžit, víte jak. Ty vole, co to tady je? Nějaká vole podzemní, vole vodárno, elektrárna, něco. No ty vole, fuj. To se slušný, jako slušný. Mučící vole, tadyhle nástroje, nebo či co? No. Klec, no vole, s mučícíma těma, no. Je trošku jak doorbase, tyjo. Tohle je jako co?
Nějaká divná vola lepka či co, nevím. No ale jako... No to bude nás, to je. A opilka, můžu si pilku? Prosím, pilku, nemůžu, škoda. Bych se pomohl bránit nějakýmu chtulhákovi. Až si na mě bude osit zuby. Proč mají takhle na tom kladivu, takhle to je divný, ne? No dobrý, no. Kdo bude z těch dveří? Doufám, že z toho teďka nikdo nevyletí, ty vole. Co to mám v ruce? Já mám vlastně tu lampu. What's happening? The poor man. I never had terrible screams. I am not opening the door. It's not open anymore. No, to je jedno. Každopádně tady určitě si musím šachovat něco, co? Ne? This time covers rust and don't please to pay. Bad way, jasně. Jasně, jasně, jo, to je furt to samé. Dobře. K té vodě se nechci úplně přibližovat, no. Jako co si budem. Další úplně věc, vole, kde by z toho prostě mohl vyskočit nějaký, vole, rybí muž, vole, Octulhu a bude to. Já tam asi budu muset jít, možná tamhle to ještě půjde, no, ty vole, proč se to tam přelítlo? Jo, to jiskří tam, ty vole, já jsem se fakt posral, ale. Jasně, nefunguje. Jak by taky mohlo, že? Bacha na tohle by mi to nesimulo, asi dobrý. Tady asi úplně nic ne to, nebude, ale jo, tady něco je. Wow. Jako slušný mučící tady stroje a nějaký všelijaký různý. To je jak... Trošku jak kalouch tulhu, no. Tak čemu to je? K čemu jsem to udělal? Co jsem tím udělal? Proč to takhle zatmavlo? Jo, to je vlastně normální, já nejma animáčka prostě, tak to... A já vůbec nevím, co je ten lubricating, vole... Tamto, hentiony. Je byl nějaká hydra, ne, ty vole? No nicméně, kurva, bych potřeboval, aby se to uložilo, protože... Počkej, tady vlastně možnost... Není. Kurně, abych se to nejlepší, abych chtěl, aby se to uložilo, protože já už bych to chtěl utnout. Ne, že jsem posraný, ale... Už to bude mít těch minutek, kolik... Teď se snažím dávat, no, takže... Takže bych to nejlepší utnul, ale... Já nevím, kde se mi to uložilo, ale zase bych to tady nechtěl asi tady utnout, takže to ještě rychle probnu tady. Halo, halo, je tu něco? Aha. Tu, tady jsem si nějaký budíky, jo. Plechovka, můžeme se napít? Nějaká kola? Rekvulike, co? Republika asi. Hele, další posadníčko. Pěkný. Lamp, joha, jasný. Zasnout to můžeme, no, to je pěkný. To mi není úplně moc platný k ničemu. Dobrý, hele, tak to jsme něco zapli. Takže půjdeme zase jít zpět, ale... Fakt nevám šajníř, jako co se tady teda přesně odehrálo. Ale k té vodě fakt nechci moc chodit, ale možná tam mám mít, víte, jakože třeba tak se podívat, nevím, něco. Tady s tím něco? Ne? Ne. Mě furt říká to samý. Dveře si mi neotevřeli nějakým zázrakem, nět. No. Já bych fakt rád věděl, kde se mi to uložilo, kurde, no. Dobrý, ale nicméně to tady asi uložím, omlouvám se, že to teda utnu. Omlouvám se, že to bylo takový jakoby... Spíš připosraný, jo, než abych ukazoval nějaký dobrý to, jo, ale já trošku jsem... No prostě... Asi byste sami takhle to taky hráli, no jako nevím, takhle určitě ne, ale... Prostě takhle, určitě chápete moji situaci, že jo. Jsem z toho prostě mírně připosrán, no, co si budem. Prostě už je ta noc, jo, už jsem trošku i unaven. Ale jako tohle mě nabudilo, no. Dobrý, každopádně pokud se vám mi ta část líbila, jakože byla asi trošku suší, neříkám, že to necítím, jo, že asi jsem do toho nevydal úplně energii, jakou bych měl, ale já jsem se prostě trošku vám připosral, když jeden jsem tím moc nemusel, protože se ten nic moc neodehrálo, ale prostě jsem trošku znejistil, no, protože fakt tu hru neznám, většinou ty hry, co jsem nahrával, tak jsem buď nikde viděl, aspoň chvilku, jak jsem aspoň věděl, že jo, o co se jedná. No to je jedno, nemám to zdržovat kecávat, takže takhle, každopádně doufám, že se mi to tady uložilo, doufám, že se vám to líbilo. Mějte palček nahoru.
pokud jo, tak určitě dejte i nějaký, napište nějaký komentář, třeba jestli jste tuhle hru hráli, co si o ní myslíte a takhle. Bylo to celkem zajímavě, já jsem zvědavý, jak se to bude vyvíjet a takhle. Takže mějte se opatrný v těchto dnech a čus.